Ahoj, já jsem Anky a vítám zase dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady opět další Escape. A momentálně teďka z obchoďáku, jo, trošku to taky vypadá jinak. Teďka jsem se koukala na naše poslední dva escapy, co jsme vlastně točili, nebo jakoby poslední dvě videjka. Tyjo, a ty escapy jsem ráda, že se vám líbí. Musím říct, že mě trošku mrzí, že myslím, že u posledního nebyla webka. Teďka taky není webka, ale i tak, i když vždycky začínám, tak čumem do webky, jo, když tam není. My se do toho vrhneme, teďka jsme tady komentovali s Vendou tohletoho týpka, který vypadá dost divně. Teprý manažer tohoto obchoďáku. Má zajímavý opasek. Ne, počkej, ne, on říká, že manažer nás tady zavřel. Takže to není manažer. Jo, jasný. Divný. A nemá pusu. Nemá pusu. Tak můj asi manažer sebral. Asi jo, my se do toho teda vrhneme. Můj. Okay. A jo, my tady sbíráme hvězdy nějaký. To je jako checkpoint. Jo, teďka si hlavně musím si hlídat checkpointy. Jinak opět jsem četla komentáře o tom, že v posledním, já jsem v tom prvním escapeu, nebo v tom druhém, teďka nevím, který to byl, tak jsem nezbírala checkpointy. Jo. Aha. A ano, vy jste si toho všimli, neříkám, že ne, ale kdybyste koukali dál, tak já jsem se tam pak i vracela, takže zase trošku zbytečný komentář bych řekla, ale okej. Okay. Pozor na kachničky. Jo, kachničky, já teda sbírám i ty... I kachničky? I ty stáry. No takhle. Nic jsem jedla ní nešla. No, jako vážně tě zabila kachnička? No to jo, ale já jsem si ji vůbec nedotkla. Zajímavý. Vůbec, byla jsem fakt daleko. Ale je to vtipný, jak to jako tady vypadá, což tady máš dokonce i mekáč. O můj bože. A tam budeme potom taky procházet, koukám. Hustý. Tady není stára? Není. Pojď nahoru, jdeme. Jdeme nahoru, tady máme krásný eskalátory nahoru. Jak se teda dostaneme dolů? Nevím, možná někdy někde. Ty jsi to dal hned na poprvý, jo. Dík, tady nic nemáš. Dík, tam můžeš i propadnout těma... Počkej, co? Já tady mám jenom jednu jedinou. Jo, aha, tak jsou tady tři, Vendo. WTF? Já tady mám fakt tuhle tu jednu jedinou, nic jí stej nemám. Tak menší bug, jsou tam všechny tři. Co to? Nevadím. Dobře, to nevadím. Funguje, no. Aha, ježišmarja, tady máme dokonce i z... Balonky. Ne, jo, to taky, ale myslím, tuhle to sakra, ježišmarja, jaký... Madagaskar. Madagaskar, trojka, myslím, že ne? Jo. Jo, jo, jo. Afro. Afro, ano, to jsem viděla snad v životě jenom jednou. Cože? Trapný. A nedávno dávali jedničku a dvojku, nevím jak právě trojku, ale viděl jsem to jenom jednou. Možná půjdeme teďka dát do toho, počkej, kam jdeš? Koukám, jestli tam není stára. Takhle, to jsou checkpointy, Maki, to tam nebude, tady že tady to někdo ochcává. Čum? Marek to ochcává. No to jsem musela hned taky zkusit, že jo? Dobře. Hele, když se to dá ochcát, tak proč to... Neskusit. Chápu. Hele, pojď jej pomalu hezky. A vrdíme se dole. Jak to taky ochcel? Třeba v tomhle to jsem v životě jako asi nikdy nebyla v téhle těch palonkách. Já jako malej jenom. Já vůbec. Jožiš máš, už na to, to je obří. Proč jsem spadl? Ne. Maky, já furt padám. Jo, to se nedivím. WTF? Ježiš, to z toho se nesmíš dotknout, co? Ne, můžeš. Že jak si to hejbe? Jo, to taky takový gumový to je. Bože. Ježiš, tak tohle by mě asi jako bavilo, kdyby něco takového bylo. To jo, no. To by mě asi bavilo. Vím, že jsem už hodněkrát o tom třeba i do prčice mluvila. Jo, ale... Jo, Máky, pomoc. Skvělej, zábavný takovýhle menší jako park nebo koutek, tak byl v Europarku. Vím, že jsem už o tom mluvila právě na streamu a pár lidí z vás tam jako psalo, že to zná. Já že taky. Tam, nevím, jak to je teďka, jo. Teďka, co si tak pamatuju, naposledy jsem byla v Europarku, což je, já nevím, cca 5 let nazpátek, tak... To bylo prosklený a byla tam kavárna jako pro rodiče, to už se mi moc nelíbilo, protože předtím to bylo takový jako všechno tmavý a byli jste tam prostě jako ve svým a nikdo vás vlastně z těch rodičů neviděl a vy jste si tam mohli dělat co chcete, teďka jste taky jako moc pod kontrolou, tak to se mi už jako trošku nelíbilo, no. Jo, no, ale já si taky pamatuju jako malej, když jsem tam taky chodil. Jo, ještě někde bych určitě našla nějakou fotografii, kdy nás mamka fotí, protože před tím vstupem tak tam byla, já nevím, taková velká držka a z pusy jí tekla voda. To si asi ty nepamatuješ. To už asi fakt nevím. Ne. No tak vím, že máme se segrou, u toho tam stojíme a máme v tom fotku. Maki, skákej přes to, co máš skákat. Jo, promiň. To je hrozný. Já jsem tamhle nevzala stáru. No, vidíš, jak to tady má děláš. Ale počkej, došla jsem stáru? Si tam No, hvězdu.
jako staru, já tady nic nemám. Jo, no v pohodě, tak to máš baglí, v pohodě, Vendo, tam nic není, opravdu. Jako, proč já tam nemám nějaký věci a makina to tady má? To je šikana tohle? Já jsem chcípnula se. To je hrozný. Jo, aha, Jak jsem se tam chtěl dostat, víš? Jo, tak, jo, nevadí, tak po celém obíčku, nebo po celé té cestě, tak jsou hvězdy, které můžeš sbírat. Myslím si, jako, že jsou úplně třeba, nevím, jestli to je třeba na skip, nebo úplně zbytečný, to asi jako ti neřeknu, ale sbíráš hvězdy. Tady jsme v kině na SpongeBobovým. Animovaný SpongeBob. Krása. Chci sednout? Tak ne. Nemůžem si sednout. A asi musíme jít tím druhým východem, jo. Tyjo, teďka úplně vzpomínám, jo, takhle, jak jsme šli během toho kina. Vendo, víš, kam bych se strašně chtěla podívat. Kam? Já nevím, kde to bylo, jo. Ale jezdíte tam s základní školou, pokud, že jakoby máte základní školu v Praze, jo. Ale je to, máte tam třeba i jako vesmír. Počkej, proč jsou všichni, jo, rychlí? Už taky jsem rychlý, jo. Vím. Vesmír tam je, voda tam je. Ne, planetárium ne, to bylo to jako dobrý, ale ne až tak. Prostě takový velký komplex. A vím, že tam je i hasičská jako třeba tam. Tak to vůbec nevím, jaký o čem mluvíš. Tak to budu muset najít, protože to bylo tak boží. A byly tam i ty zrcadla takový, ty klasický, co máte, já nevím, třeba na Petříně, jo? Nebo tak. Tam jsem nikdy nebyl. Já, tak to je blbý. Vidím to tak, že dám ještě druhý escape, mám ještě jeden. Takže... nechci spíš dát nějaký dej, co máme od no, jasný. A co bys si chtěla? Chceš dát muzeum? Muzeum? My jsme mohli to vodní po těch samých. Jdeme muzeum. Je od skupiny Zelený balónek. Ano, Big Green Balloon. Muzeum jsme myslím, že jste pro taky neměli. Navíc tohle podle mě bude udělaný jako vůbec ty escapy zase od někoho jiného, protože Stára. Jsou tady ty divný panáčci. Víš, Stáru? Jo. Tak už to nemám buglí. To je právě od stejných tvůrců, říkám, no. No, jasný, ale že jo, předtím, nebo tyhle ty se vyznačují těma divnýma postavama. Jo. Ale tak teďka ji jako vezmu, ale vůbec to nevypadá, že bych ji jako... Vzala. No, že tam jakože furt je ta hvězda. No, že jasně. Jako ji projdu, ale to je všechno. Nevadí, když mám jaký koukej ta opice nahoře. Ježišmarja, taková gorila. Tak noc v muzeum. Viděla jsem to asi jenom dvakrát, ale v pohodě. Nebo takhle, já si to spíš nepamatuju. No, chápu. Už je to fakt jako hodně starý film, ale pamatuju si, že se mi to jako líbilo, ale myslím si, že jsem neviděla všechny díly. Lidi, tohleto je Makinos v muzeu. Ano, ano, tyjo, u mě by tam oživlo úplně všechno, na co si vzpomenete, co je v muzeum. Dobře. No jako jo. Takový ty šváby tam všude. No, je, to hustý, třeba. To je hustý. Třeba. A dřív taky mi přišlo, že muzea byly hezčí, třeba si pamatuju, jako nejvíc, co se mi jako hodně líbilo. Tak bylo Národní muzeum se šutrama, tam máte jedno prostě patro se šutrama. Pamatuju, no. A třeba teďka to tam vůbec není. Cože? Nebo no, předtím jak otevřeli úplně nově jakoby Národní muzeum, tak to tam nebylo. To je trapný. Takže jako to, yeah. To se mi moc jako už taky nelíbilo, no. Já. Yeah. Žlutá to není, Maki. Zelená taky, ne? Nemáme jít okolo. Ani červená. Jo, dokážeš to přeskočit. Dokážeš, tak. No. Je. Yeah. Ale nechci říkat, ale to je trošku divný, nemyslíš? Jo, přes tu pipu. Mám další stáru aspoň. A na tu hvězdu seru. Teda kašlu. Dobrý, mami. Ne! Teda, ne tu hvězdu, ale mám checkpoint. Počkej na mě, počkej. Jo, počkám. Jak je tam ta kachnička, ne? Prostě. V pořádku, Vendo, snádech, výdech, to da zvládneš. Kurňa! Jo. Voda podělaná. Tak, hele, já můžu skočit i na tu vodu samotnou. Dobrý, mám hvězdu. Má, kolik jich máš? 11. Dobrý, mám všechny. Tady máme chudinku dinosaura, trošku chudák jako na parketách. Jako jo, no. Tak bude jste vyspanej určitě. Ježíš, tohle jsou zvláštní schody. Tak, hezky jdeme dál. Ha, tam je taky stára. Ne, žádná tam není, běž dál. Ne, mám jí. Mám jí, krása, checkpoint, hlídám si to, jo, jestli mám ty checkpointy. Hele, a dokážeš si představit, že by třeba takovýhle muzeum bylo, kde bys měla i takovýhle obíčka, že bys to musela fakt přeskakovat. Ty krása, to by bylo hustý. Viď. By byla hrozná sranda aspoň. Něco originálního by to bylo. Na hladu nemůžem. Víš, jak by se tam ty děti na to těšily prostě. To je fakt. Na tu exkurzi. Děti, dneska jdeme na obíčkový muzeum a teď jo.
No, okej. Jinak Mendo, našla jsem to dřív než ty. A ty děti by si připadly ty svoje Roblox účty a pak jenom, cože o té hrály? To je nějaká džuzna dolů. Tam asi chodit nemáme. Asi ne, Maky. Dobře, zkoušet to asi radši ani nebudem. Ale lasery, dokonce pozor, tady máme i lasery. No, to bych tam taky tak dal. Tak teďka už to je fakt jako noc v muzeu. Hele, to bych to tam taky dal do toho reálného obíčka. Jo. Má lasery a no prostě ale... ty děti jenom. Oh můj bože, co my jsme tady udělá? Ukradli normálně diamant. To by bylo, co mi ten laser udělá? Nic, a teď jenom by si tam dali tu ruku a... Kde mám ruku? Oh, okej. Okay. Ne? Venda je opět takový morbidní, jo? Všimli jste si? Ale tak bylo by to sranda, ne? Nemyslíš? Jo, neříkám. Teda aspoň pro mě, jako jo? Když já bych o tu ruku nepřišel. Když má auto, mě sejmulo. To bych tam taky dal, jezdící auta. Jezdící auta. A teď vyhybej se. Já si mám na tu, ten zábavný park, tak tam byly normálně jako ty vozíčkářský ty kola. Jako křeslo, myslím. Vozíčka... Počkej, vozíčkářský kola nebo křesla? Sorry, křesla. Ty tam byly a byly tam různý i hlavolamy a tak. Bylo takhle. Fakt dobrý. Okej. Okay. To si musím někdy najít, kde to bylo, to bylo tak najdi boží. Si to. Pokud víte, o čem mluvím, teda pokud máte tak velkou představivost jako já, to, tak mi to napište do komentářů. A když tak nám taky můžete napsat, jaký byste si představovali nejlepší muzeum, který by byl jako v Robloxu. Jasný, co by si tam vy chtěli. Přesně, co by tam mělo být postavený, to by bylo hodně srandovní. Jo jo, to by bylo fakt skvělý. Nekolik máš hvězdiček? 15. Já 16. Co? Ha, pan mi si tady nevzal tu poslední na konci tady nad tím, okej. Okay. To jsem asi říkat neměla. Cože, kdo má 16? Pak to byla ona, jo. Jo. Okej, okay, nevadí, no nic. Já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit. Napište mi do komentářů to, co jsem se ptala, takže tak. A my se vidíme do určitého escape či jiného videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.